Byl 1. červen, děti slavili svůj svátek a tak primátor města Zdeněk Osmančík spolu s manželkou zavítali popřát a předat dárečky i dětem do azylového domu Armády spásy pro matku a dítě. Při té příležitosti se také seznámili se životem zdejších obyvatel, se zkušenostmi s touto formou bydlení, s jejich radostmi i případnými problémy a starostmi. A zatímco Zdeněk Osmančík s paní čerpali poznatky o životě v azylovém domě a pozorně naslouchali jeho pracovnicím, tak jeho obyvatelé a především pak děti využívali pěkného počasí a trávili čas na zahradě. Ostatně vždyť děti měly přece svůj svátek.